Ahoj všichni, tady je Tomáš. Vítejte zpátky na kanálu Úžasný svět záhad a doufám, že máte krásný den. Dnešní díl se jmenuje Záhadní májští netopíří lidé. Na sociálních sítích se to hemží obavami, kdo by mohl být obsazen do role v dalším filmu o Batmanovi, protože někteří z kandidátů nemusí být dostatečně hrozivý, aby zaplnili ty velké černé boty a ten přiléhavý obleček. Možná právě nastal čas znovu se podívat na jednu z postav skutečného netopíra, která představovala jak impozantní sílu, tak hrozbu v mezoamerické mytologii, a tím byl Kamazoc. Netopíří lidé. Studie starověkých majských kodexů spolu se zkoumáním jejich glyfů a dalších důležitých archeologických nálezů odhalují, že si Majové vyvinuli zvláštní vztah s netopíry. Netopíři hráli významnou roli ve starodávném majském náboženství a politických organizacích. Mezi lidmi této mezoamerické civilizace uctívali netopíří božstvo dokonce tři skupiny. Dvě z těchto skupin byly takzvané starověké majské netopíří klany. Pro Máje byly důležité dva druhy netopírů pocházejících z nížin. Listonosovití z čeledi letounů a netopír upír, jehož latinské jméno zní Desmodus rufus. Netopíři jsou obecně ve světě v mnoha kulturách považováni za hrozivé tvory. Jsou to noční tvorové a proto jsou spojeny s nocí, která je také často spojována se smrtí. Mnoho běžných druhů má také poměrně bizarní vzhled, díky čemuž jsou pro člověka ještě více odpudiví. Celé situaci ani nepomohlo to, že existuje druh, který skutečně saje krev. A ten má český název netopír upír obecný. Kamazoc, starověký majský upír smrti. Kamazoc znamená v původním majském jazyce kiče netopír smrti. Vznikl hluboko v mezoamerické mytologii jako nebezpečný tvor netopíra, žijícího v jeskyních a dalších temných místech, kterým se lidé snažili vyhýbat ze strachu, že by ho vyrušili. Kultovní následování tohoto tvora začalo mezi zapoteckými Indiány z Oaxaca k Mexiku a postava byla později přijata do panteonu kmene Májů a legendy o netopířím bohu byly později zaznamenány v májské literatuře. Na počátku v předkolumbovských kulturách byli netopíři spojováni se zlem. Věřilo se, že jsou to mocná stvoření, duchové a dokonce i bohové. Například na tádžinských kamenných sochách ve Veracruz jsou upíři netopíři zobrazeni jako bohové a jsou také zmíněni v epických mýtech a v mytologickém textu knize stvoření Popol Vuh. V jednom příběhu Kamazoc netopír smrti vezme hlavu jednoho z hrdinů dvojčat, kteří vstoupili do jeho podsvětí a tato hlava je později použitá v rituální míčové hře, což je docela nechutná představa. Kamazoc měl být monstrózní tvor, který obýval jeskyni zvanou Zodzilla, dům netopírů. Netvor měl humanoidní tělo, hlavu netopíra a nosem, který připomínal pazourek. Monstrum prý útočil na krk oběti a ukouslo jim hlavu. Kamazoc je také jedním ze čtyř zvířecích démonů zodpovědných za vyhlazení lidstva během věku prvního slunce. Starověcí majští netopíří lidé. Jedna část majského lidu z guatemalské Vysočny se jmenovala Zodzil. Jejich božstvem byl netopír. Zodzilové žili a stále žijí na náhorní plošině Chipas. Dříve si říkali Zodzil Junik, což znamená netopíří lidé, a prohlašovali, že jejich předkové našli kamenného netopíra, kterého si zvolili za svého boha. Jejich hlavní město se jmenovalo Zinacantlan, což znamená místo netopírů. A konečně znak velkého místa Copan v Hondurasu je netopír s přidaným určitých sekundárních prvků a kamenné vyobrazení netopíru zdobí jeden důležitý chrám na tomto místě. Navíc muž v masce netopíra je jedním z 12 hospodářů, z níž polovina je ve zvířecích maskách vytesaných na straně oltáře a to jasně reprezentuje důležitá shromáždění. Starověká nefritová maska boha netopíra. Zhruba v letech 800 před naším letopočtem Zapotékové začali stavět své nádherné město Molte Alban na rozsáhlém uměle sploštěném kopci s výhledem na Oaxacu. Molte Alban ve španělštině znamená Bílá hora.
Bylo to první hlavní město Zapotéků, město plné chrámů, druhé nejvýznamnější obřadní centrum v Mexiku po Teotihuacanu. Areál se skládá z obrovského obdélníkového prostoru Grand Plaza, obklopeného skupinami pyramid a dalšími budovami rozmístěnými v přesných geometrických vztazích. Celé toto místo dává zdání, že je to místo harmonie, jeho proporce vychází z dobře uspořádaného a symetrického plánu. Avšak při vykopávkách v Monte Albán archeologové objevili zvláštní starověkou masku z nefritu, která s největší pravděpodobností zobrazuje netopířího boha lidu Zapotéků. Stejně jako Májové, zdá se, že i Zapotékové z Oaxacu věnovali pozornost netopířímu božstvu, protože hlavní postavou na mnoha jejich pohřebních urnách je netopíří božstvo a běžné jsou i malé vázy z drápy netopírů. V jednom případě netopír sedí na vrcholu pyramidy vymodelované z hlíny, což je dostatečný důkaz, že stvoření bylo božstvo. Netopíři, démoni a monstra. Ti jsou běžní v Jižní Americe a Střední Americe. Dalším příkladem takového příběhu je démon Chonchon v Peru a Chile, o kterém se předpokládá, že byl vytvořen, když čaroděj známý jako Kaku provádí magický rituál, který způsobí, že z jeho useknuté hlavy po smrti vyraší obří uši a drápy a z těchto obřích uší se stávají netopíří křídla. Tato všude přítomnost legend o obřích netopířích příšerách vede mnoho archeologů a učenců k názoru, že monstra mají základ v setkání se skutečným zvířetem, jako je obří netopír. Obří netopír je oblíbený kvůli jeho historickému spojení s krveprolitím a obětováním. Je však možné, že legendy mohly být odvozeny od obřího skutečného netopíra, který se vyskytoval během pleistocénu nebo raného holocénu. Netopíra, který může existovat dodnes. Je tedy možné, že Kamazoc byl inspirován upírským netopírem? V roce 1988 byla v provincii Mongas ve Venezuele objevena fosílie netopíra upíra, který byl o 30% větší než moderní upír a byl nazván Desmodus Draculae, tedy vlastně obří upír netopír. Fosílie byly nalezeny také na Yucatánu, Belize, v severní Brazílii, Venezuele a v Argentině. Zajímavé je, že tam byl nalezen také zub od Drákuly, což je mnohem dále na jih od současně žijícího rodu Desmodus. Je těžké přesně datovat, kdy Drákula vyhynul, nebo jestli vůbec vyhynul. S jistotou to nelze říci, protože hlubiny pralesů jsou jako neprozkoumané oceány. Avšak stalo se neočekávané. Nejnovější nález pozůstatků Drákuly se datuje do roku 1650 našeho letopočtu a to není tak dávno. To ovšem znamená, že Drákula žil společně v době s lidmi v Jižní Americe i Střední Americe a lidé mohli přijít do kontaktu s tímto tvorem. Kromě těchto důkazů došlo k záhadným pozorováním obřích netopírů nebo netopírů podobných tvorů. Jedno z prvních zapsaných pozorování se datuje do roku 1947, D.G. Harrison tvrdil, že viděl několik velkých létajících tvorů, kteří byli popsáni jako obří netopíři, ačkoliv někteří lidé také tvrdili, že to byli žijící pterosauři. Na počátku 50. let 20. století jeden brazilský pár tvrdil, že se setkal s tvorem podobným netopírovi ve stejném údolí, kde byly v Brazílii objeveny fosílie Drákuly. K dalšímu incidentu došlo v roce 1975, kde vypuklo tzv. Mrzačení zvířat, které zasáhlo Puerto Rico. Farmář řekl, že byl opakovaně napadán dvěma šedými tvory podobnými ptákům. Tato stvoření byla v té době viděna mnoha různými svědky. K dalšímu pozorování došlo v polovině 70. let v Texasu, když farmář tvrdil, že se setkal s obřím netopírem bělohlavým nebo s tvory podobnými pterosaurům s krátkým zobákem a gorilým obličejem, což nápadně připomíná netopíra. Byly také nalezeny tři otisky prstů tohoto tvora. Navzdory zrušujícím fosilním důkazům a podivným příběhům o setkání s obřími netopíry v tuto chvíli neexistuje žádný nespochybnitelný důkaz. Nicméně skutečnost, že fosilní důkazy naznačují, že Desmodus Draculae mohl koexistovat s lidmi po tisíce let v Americe, a všude přítomné legendy o netopířích příšerách po celé Jižní a Střední Americe z toho činí věrohodnou souvislost.
Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak mu prosím dejte like. Nezapomeňte ho sdílet se svými přáteli, aby se tento kanál tak mohl rozrůstat. Napište do komentáře, co si myslíte o možnosti, že lidé zažili přítomnost obřích netopírů, které si pak zvolili za krvavé božstvo. A já se budu těšit, že se spolu uvidíme a uslyšíme v příštím díle. Mějte se zatím moc hezky. Pomáhá tvořit videa, jako bylo to dnešní. Jestli chcete podpořit moji práci, tak dejte videu like, napište komentář pod video a sdílejte ji se svými přáteli. Pokud se připojíte a stanete se členy kanálu Úžasného světa záhad, tak na vás čeká již nyní 14 exkluzivních videí. A v každém měsíci jedno skvělé video navíc plus další bonusy. Nezapomeňte navštívit e-shop s merchem, kde najdete trička, plakáty, hrníčky, mikiny a jiné předměty spojené s mým kanálem. Děkuji všem za podporu, mějte se zatím hezky.